朋友是一个坚韧。No! Yeah! What? Huh? Foam! Huh? Don't get that in my direction! And sus the biggie. Shut the fuck up. To jsme dali hodně velký overkill. Dalo by se říct, že jsme dali overcook. Kámo, kdyby overcook byla mise, ve který patíš ne? Prostě pering. Já nechci rýže! O můj bože, přestaňte házet rýže! Kevinem, bytlem. Jdeme na kraj top sadu gulášem. Kou. Jde udělat nějaký štěkanátky. Já jediný, co tady můžu dělat, je prostě házet maso, to fuck. Nedělej to ale! Fuck. Aha. Už máš to. Jo, docela jo. What the f... Ne! What the fuck? Ne! Ne! What you know? Takže já se právě dívám na Aziat, na video, kde Aziat dělá street ice cream rolls a k tomu je napsáno ASMR. Ale ono to ASMR není, protože tam prostě hraje strašně nahlas hudba. A jediný, co je slyšet, je hudba. Tak víš, jak třeba tě uklidní a hudba? Jako ASMR hudbu tam aspoň měli napsat. Ne, že to je ASMR. Já si koukám na ASMR. Bože. Proč, Mark? Proč si tady? Proč si tam dělal to maso? Patrik mě si kiknul za to, že jsem tam dělal maso. To je tvůj obličej, Patriku. No. Posílej sem rýže. Ses na... Bráško, ale to funguje tak strašně debil. Fuck you! Kámo, už je pod náma ta restaurace, ten třetí level, Blobfish ze Fortniteu. Pasta? Mami, já! Fuma je, co tady četá? Ty Fuma, já dělám, ne? Ty jsi zde všima, tak celá kuchyně se tady hýbe pod nohama. To je, tak to je jinej. Kámo, jak jsem rychlej? Už to vyhodil! Protože to jsem nepotřeboval. What the fuck? What the dog doing? Okay. Nikdy sushi? Jo, my jsme spali do sushi krámku. What the fuck? Proč si dal k tý rybě okurku? A jo. Dělám, my jsme vodní mekáč prostě. Kuře. A jenom v hlavolky někdo chce? Jak jsi mi to předal? Jo, Mička, teda. Vidíš tu boj? Vidíš ten boj? Kámo. Imposter Zamonga. Děkuji. Pojď, hoď. Mamo, ne! Ale zachránil jsem maso! Pojištění ten není, jo. Jo, to je pravda, my jsme vlastně v Evropě. The fuck, more? Házej to sem. More, házej. Teď kuse, na. Tě, se tě... Počkej, ne, Vašku, ale opravdu přestaň. Oj, choď pastu. Ne! No. Myslím si, že takhle chilluješ a najednou ti na hlavu spadnou ti staviny.